Ruský agent platil v Česku lidem, aby šířili ruskou propagandu týkající se války na Ukrajině. BIS zjistila, že k tomu využil i veřejně známé osobnosti. Koho se mu podařilo získat ke spolupráci? Mají ruští agenti své lidi i mezi novináři? A jak bojuje s ruskými dezinformacemi a propagandou český stát? Dobrý poslech přeje Šárka Feniková. Interview Plus. hostem Interview Plus je bezpečnostní analytik Roman Máca. Dobrý den. Dobrý den. Je to vůbec překvapivé zjištění? Tak pro mě to není žádné překvapení vůbec jako ta situace, že ti naši takzvaní vlastenci, kteří hlas, nebo kteří papouškují doslova tu ruskou válečnou propagandu a u toho říkají, že jenom nejsou ovce a mají svůj vlastní názor, tak to, že jsou placeni z Ruska, tak jako to teda pro mě žádné překvapení není, takže tyhle věci jsme mohli vidět i u odhalení na Slovensku, kde vlastně slovenská tajná služba natočila přidělence, vojenského přidělence ruské ambasády s nějakým zase redaktorem toho jednoho z těch proruských slovenských webů, jak mu předává, jak mu předává ten přidělenec peníze, takže bylo jasné, že to není jednorázová akce jenom na Slovensku, ale že, že tyhle věci se dějí u nás. Mělo jít o dlouhodobého ruského agenta v České republice, tak víme o něm něco bližšího? Tak nevíme, nevíme, protože samozřejmě česká kontrarozvědka k tomu nedala teda víc informací, ale mohl to být v podstatě kdokoliv, ať už to mohl být český občan nebo ruský občan, nebo i občan třeba nějaké třetí země, mohl to být někdo, kdo třeba se prezentuje jako podnikatel, že to není někdo, kdo, kdo, by se prezentoval v politice nebo v tom mediálním světě, mohl to být opravdu, opravdu kdokoliv. No a když o něm stát ví, tak proč neudělá něco pro to, aby k té šíření, k šíření propagandy nedocházelo? Tak ono obecně je to dost problematický. A u nás, a že asi jsme po sametové revoluci vyrůstali v nějakém jako prostředí, že teda už ta studená válka je pryč a s tím i tyhle ty špionské války a že všechno bude v pohodě a nejsme, nejsme jako oni, takže, takže to si myslím, že nás jako v té současné situaci, kdy zase jako svým způsobem ta studená válka nebo... Uh, nejenom studená, přichází, a přetavuje se právě do toho, do toho informačního prostoru, takže v tomhle pokulháváme. Mě třeba zaujali takový příklad právě člověka Romana Blaška, on je předsedou KSČ, což nekomulím nějak název KSČM, ale i existuje takováhle strana a on psal nebo píše pro Halónoviny, teď se to jmenuje nějak jinak a jezdil pořád někam do Ruska, na Donbass, se dělá nějakého nezávislého pozorovatele, takže jak byli v těch okupovaných částech Ukrajiny ta referenda takzvaná, tak on tam jel dělat pozorovatele a samozřejmě potom i v televizi v Moskvě na té ruské propagandistické televizi tvrdil, jak tam probíhá všechno v pořádku a jak je to bylo demokratický, lidi hlasovali, tak za, jako podle mě za to taky dostal nějaký peníz. Jo, samozřejmě mu to, mu to proplatili, ale z pohledu toho českého práva, tak co on udělal? Jako pobývat na těch okupovaných oblastech, to není legální. Překročil ilegálně hranici z Ruska na Ukrajinu, protože samozřejmě přes tu frontu by se asi těžko dostával a vůbec na tu neokupovanou část Ukrajiny. Ale jako zajímá nějak moc český stát překročení hranice třeba z Kambodži do Laosu. No, a to, a to by... že, a že tvrdil potom někde, někde v, v ruské propagandistické televizi desítka milionů Rusů, kdy ta televize je nástrojem režimu, který nás označil za nepřítele a vyhrožuje nám jadernou válkou, tak když vlastně takto pro ně pracuje, pro tu propagandu, tak to taky není nelegální. Takže v tomhle myslím, že pokulháváme potom v té reakci, že i když se tyhle věci odhalí, tak potom i ten pracovník ministerstva zahraničí se propustí a vlastně to nějak jako utichá, takže v tom myslím, že bychom měli přidat. Ale postihovat by se to dalo v Česku. Kdyby v Česku vlastně říkalo, že se v Rusku nic neděje, na Ukrajině se nic neděje, kdyby toto propagoval v Česku, tak už je to trestné. Tak on to svým způsobem propaguje, ale propaguje to hodně lidí na internetu a samozřejmě můžeme vidět, že se před dostávají ty lidi, kteří vlastně jako nějak schvalují tu ruskou invazi, šíří poplašné zprávy, podněcují nenávist vůči Ukrajincům, ale to je v podstatě taková špička ledovce a samozřejmě to nejde jako soudit úplně všechno, protože i podle těch výzkumů je tady jako 5% populace, kteří jsou striktně proruští, takže i kdyby tady vlastně na, Prahu přistála nebo vybombardovala Prahu nějaká ruská raketa, tak stačí, že jim na sputniku napíšou, že jsou to američani a byla to protiruská provokace a tyhle ty lidi to jako spolknou úplně hladce. No já jsem si právě ty údaje kolem soudu hledala před naším rozhovorem a přišla jsem na to, že v současné době se s podporou války na Ukrajině v její souvislosti vede asi stovka trestních kaust, ale když jsem hledala nějaké skutečné verdikty, tak jsem našla jenom um, trest devítiměsíční pro aktivistu Patrika Tušla. Tak nejsou ty soudy příliš mírné? Já si myslím, že v tomhle případě bychom měli rozlišovat to, když něco napíše, já nevím, nějaký běžný občan, který hltá senzace ze Sputniku a, a do toho mu do toho prostě na Facebooku tam poliká videa o tom, jak je nad náma chemtrails a jsou nanočipy ve vakcínách a rusové osvobozují, tak to by se asi mělo posuzovat trošičku jinak, než u právě u těchto lidí, kteří třeba za úplatu prostě šíří tu, tu ruskou válečnou propagandu. Oni se zasti, zaštiťují tím, že oni mají přece jenom vlastní názor a máme svobodu slova, ale jako co má, co má společného se, ze svobodou, ze svobodou slova, když, když, někdo jako šíří za úplatu propagandu režimu, který nám vyhrožuje jadernou válkou, to podle mě jako ze budou slovo, nemá nic společného. Takže je potřeba to rozlišovat, když jako bude nějaký pomatený důchodce, když to tak řeknu, a nemusí to být samozřejmě jenom důchodce, tak je to, je to, je to něco jiného, než, než když vlastně někdo postupuje takhle systematicky a spolupracuje s těmi tajnými služb, ruskými tajnými službami a tady šíří opravdu jako za úplatu tu propagandu. Víme i tak vlastně z toho včerejšího vyjádření, že třeba i ty, i ty ruské tajné služby se, se snažily kontaktovat nebo nějak navázat spolupráci s jedním organizátorem z těch demonstrací z Václaváku, takže i tyhle ty věci sledují. A je třeba zaměřit se opravdu, jako kde, kde je nějaké to riziko pro Českou republiku. A jiné je, když někdo opravdu lobuje v té politice, v mediálním prostoru a, a tak to i na to, za to nabízí ruské peníze, než když někdo jako pomatený člověk napíše něco na Facebooku. A víme něco o těch známých lidech, kteří měli být takto využiti? k šíření ruské propagandy. No, tak tam zase, zase v tom vyjádření nebylo nějaké, nepadlo nějaké konkrétní jméno, což si myslím, že je na jednu stranu dobře, a na druhou stranu zase, zase je to špatně, protože to dává prostor k nějakým spekulacím, ale zase se můžeme podívat do historie. Ono, ono v tom vyjádření padlo, že to, byly, že to byly částky v řádech tisíce eur, takže to asi se nejedná o nějaké jako vysoce až postavené politiky, kdyby probíhala, řekněme, nějaká korupce za to, že nám dohodíte, že Rosatom bude stavět dukovaný a podobně. Takže tady z toho spíš mi vychází, že, že, že ten, ten, ruský donor se zaměřil na ty naše takzvané vlastence, kteří ať už vysílají, ať už jsou to různí proruští aktivisté, vysílající na Facebooku provozovatele těch dezinfovebů nebo nějaký nějací tito účastníci, pořadatele, pořadatele a tam jsou často lidé, kteří jsou zadlužení, nemají práci, oni vybírají peníze od těch svých fanoušků, takže se jim každá jako koruna, řekněme, když to je plov teda v eurech, tak se jim, tak se jim samozřejmě hodí. A, a pro ty Rusy je to jednoduché, že si takhle ty lidi zavážou, že, že jim dají jako třeba 300 euro, řeknu, a, ale už už toho člověka mají nějak podchyceného. A, a z minulosti víme třeba, že i provozovatel takzvané Raptor TV, internetové, která přenáší ty různé demonstrace, tak ten spolu, žárko Jovanovič, ten je také milionové milionové dluhy, vybírá peníze a spolupracoval s ruskou státní televizí, konkrétně s hlavním propagandistickým pořadem, který moderuje ten šéf, který je na sankčním seznamu a také spolupracoval hmm. s televizí ruské armády. Ale samozřejmě jsou to všechno vlastenci. Jo? Nebo Jirka Černohorský, zase zadlužený, vybírá peníze a to zase podporovalo ruské středisko vědy a kultury, takže... A to že... mohou být, promiňte, že vám do toho vstupu, a to mohou být i ti novináři, na které upozorňoval ředitel BIS Michal Koudelka, když řekl, že um, Rusko tady má vlastně vybrané novináře v České republice. Hmm. Ono já si myslím, že ten. Jako pojem nebo ten termín novinář bude trošičku v tomhle zavádějící. No, právě. protože. protože tak jak si to nějaký provozovatel dezinformačního webu nebo, nebo pisatel do komunistických halónovin, tak jako to já úplně za novináře nepovažuji. Byla by to urážka vůči, vůči ostatním poctivě pracujícím. No a když řekl novinářům, kou Koudelka novináři, a... mohl myslet i nějaké novináře z tradičních médií? to to těžko říct, ale myslím si, že ta šance je spíš, spíš nižší, jestli jsou já nevím, jako nějaký, Já neznám samozřejmě všechny novináře, jsou samozřejmě i nějací, jako řekněme, takový konzervativnější novináři v těch tradičnějších médiích, ale ale tam si myslím, že spíš se to bude zaměřovat právě na tu oblast těchto těch dezinfo webu, těch různých aktivistů. Jestli můžu ještě jeden příklad, tak třeba víme i, že finančně z Ruska byl podporován Ladislav Kašuka, ten vede tak jako vedl dvojí život, že v České republice zase byl zadlužený v insolvenci uh, s, uh... Pracovník vlastně v ostrahy v obchodním centru a ten dostával v Rusku, z Ruska peníze, aby tady pořádal nějaké demonstrace. No a psal na, na blogy a na různé tyhle, tyhle dezinfoveby a vedl jako, jako dvojí život, protože on byl i třeba ruskými státními propagandistickými médii označován za známého českého novináře, experta opravdu tam jako měl obrovský zásah, protože je to ten tvrdý stalinista, miluje Putina, volá po těch stalinských popravách a je to takový jako radikál. On se třeba i fotil na sociální stránky jako s rudou vězdou, ze samopalem. Jo, je to takový tvrdý jádro, a, ale to, to můžou být tyhle ty různí jako životní zkrachovalci, když to tak řeknu, který vybírají peníze a, a samozřejmě jsou to jako spojenci těch Rusů, protože nenávidí tenhle ten systém. A... a... když se teď vrátím zase zpět k těm soudům, jaké mají možnosti nebo nemají, tak aby mohl být někdo postihován za spolupráci s cizí mocností, musí být jeho spolupráce vědomá. Ve chvíli, kdy agent Platí někoho za to, aby šířilo ruskou propagandu. Je možné se odvolávat na to, že nevím, za co a proč jsem ty peníze dostal? Tak samozřejmě ten člověk asi třeba to ani nemusí vědět, že jo, já si dokážu úplně jako představit, že jak zase ty pořadatelé těch demonstrací z Václaváku vybírají, vybírají peníze, jo, tak jim může přijít třeba peníze od nějaké jako firmy nebo od nějaké osoby a, a oni ani to nemusí jako odhalit a ta osoba si nějak zaháčkuje, ale poslali jsme ti tady peníze a pak bychom jako chtěli, aby prosazoval tohle, takže ani o, o tom nemusí nemusí vědět, jo, ale ta, jako ta, ty, ty, naši takzvaní vlastenci, to je, to je s tím jako Kremlem a s tím ruským režimem, to je, jedna, to je jedna parta, to jsou spojenci, takže si myslím, že i kdyby třeba to věděli, tak jim to zase, zase tolik vadit nebude. Jo? Že to je, jak víme, že podle rozsudku soudů SPD fašistické parlamentní hnutí, takže je přirozené, že jsou i spojenci s ruskými fašisty, komunisti taky hledějí Kremlu, takže, takže je to takové jako přirozené spojenectví. A když tam přistane někde nějaká finanční Finanční injekce někomu, nějakému zase tomu našemu takzvanému vlastenci, tak se tomu třeba bránit nebude. Hostem interviewu je bezpečnostní analytik Roman Máca. Posloucháte Interview Plus. Rozhovory s významnými lidmi, kteří mají vliv. Najdete ho také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas, v podcastových aplikacích a video na našem profilu na YouTube. Šéf bezpečnostní informační služby Michal Koudelka varoval na začátku června, že ruská propaganda využije v Česku témata, která si už otestovala na Slovensku. Tak co tím měl tehdy na mysli? Tak já myslím, že ten česko, český a slovenský prostor nebo ty témata, že se, že se jako dost překrývají. Samozřejmě tomu dominuje to téma ruské války na Ukrajině nebo proti Ukrajině. A zase ty témata, jako že měli bychom přestat podporovat Ukrajinu, víme i na Slovensku, že už ani náboj na Ukrajinu se myslím objevilo na, na těch plagátech Roberta Fica, takže to jako sou, dost souvisí, nebo se překrývají ta česká a slovenská pro ruská scéna, zase jako chceme levný plyn, takže, takže zaplatíme peníze režimu, který nás vlastně, který nám vyhrožuje jadernou válkou a oslabíme tu napadenou zemi, takže to, tohle to je jasná jako podpora podpora toho Putinova tažení a umetání cestičky k nám. Takže tom, v tomhle v tom směru se to dost překrývá, ale obecně ta ruská, ruská válečná propaganda jednoduše ona vyzkouší 100 různých metod, 100 různých, řekněme, typů obsahu a... To, co se nechytne, tak jednoduše s tím přestanou a to, co se chytne, tak rozvíjejí dál. Zase víme, na Slovensku ty, teď, teď ty předčasné volby, tam tomu téma zase té války, Rusko, Ukrajina, Západ a už ani náboj na Ukrajinu, tak nenecháme zatáhnout Slovensko do války, tak to tam dominuje a víme samozřejmě, co se dělo zase u nás před, před prezidentskými volbami, takže ono to jako skáče, skáče z, jedné, z jedné země na druhou. Když se vrátím k tomu Slovensku, tak nakolik vlastně tomu pomáhají sami politici právě těm dezinformacím pro ruské propagandě, hmm. která se propsala i do, tě, do těch předvolebních bojů. Tak tam jako hlavní favorit Robert Fico na to vyloženě vsadil. Na tohle téma, že nezatáhne Slovensko do války, nenechá jako si diktovat, ale, ale je to jako... Co, co by nás nebo Slovensko zatáhlo do války, nebo co by jako tu naší bezpečnostní situaci ještě zhoršilo? To by bylo, kdybychom prostě přestali podporovat Ukrajinu, nechali Ukrajinu padnout tak. Tak budou uh, ruské tanky na slovenských hranicích. No. Takže ta pravděpodobnost, že by pak došlo k nějakému dalšímu, dalšímu konfliktu, je daleko vyšší, než když podporujeme Ukrajinu, která právě nám pomáhá. Samozřejmě ona brání sebe, ale pomáhá nám u toho držet to ruské uh, fašistické a teroristické Rusko dál od těla. Takže to je jako ten argument, že teda musíme je podporovat, aby jsme neprodlužovali, neeskalovali ten konflikt, tak ono to platí úplně přesně naopak. Ale asi si nelze představit, že Robert Fico placený ruskými agenty. No tak objevily se tam nějaké takové jako zprávy, ale, ale, asi, bych tomu, asi bych tomu úplně, jako není to nic, co by, co by jsme mohli uh, Dokázat. označit. Myslím, že s tím, s tím přišel bývalý ministr obrany Jaroslav Naď, a za on teď je v tom novém skupení demokrati a dříve byl v tom Olano a, ale tam jako já si myslím že Robert Fico pro ně je to nějaký pragmatismus vyšly mu nějaká čísla a jeho hlavním, jeho hlavním motivem je ty volby vyhrát a získat tu moc aby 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 zabránil tomu že ho zavřou takže, takže využije k tomu jakýkoliv nástroj a samozřejmě, i kdyby ho zvolili, on se stavil vládu, tak on teďka žijou ty ty proruští slovenští občané v tom, že teda, jako když vyhraje Fico a dá to dohromady s, s těma, s těma eh, uhříkama republikou, takže se vystoupí z NATO, vystoupí z EU, eh, zruší se dohoda s USA a, a pojedou se objímat do Kremlu, tak to samozřejmě je hloupost. Jo? To je jenom prostě předvolební předvolební tah. A by se na tuto situaci směrem k ruské propagandě použít to velmi nevybíravé označení, teď se za to omlouvám, je to ve velkých uvozovkách, užiteční idioti? Tak víte co, když tady vidíme ten případ, kdy je nějaký ruský agent a pak tam zase v tom figuroval nějaký jako proruský aktivista, který kdy tady oplatili řekněme tu, tu ruskou propagandu v tom českém prostoru, a pak tam bylo ještě nějaké financování zájezdu do Ruska, tak kdo jako a takhle spolupracuje s, tou, s, tou, s tím ruským režimem, zase opakuju, který nám vyhrožuje jadernou válku, má nás má nás za nepřítele, tak jako, jak, bych mo, jak bychom nazvali někoho, kdo by před rokem 38 nebo za protektorátu spolupracoval s nacistickým Německem. Já jsem to myslela spíš na no ty slovenské politiky. Že možná nejsou placeni, ale udělali svoji část té práce, protože. Propaganda tak je to, je to, je to, je to pragmatismus, využívají jednoduše toho, čem, co se řeší na Facebooku, tak prostě toho využívají. Kdyby, já nevím, bylo hlavním tématem nevím, cena másla, nebo jak tady u nás taky bylo, ono to vše pořád přeskakuje, nebo. Tak, tak by prostě jeli tohleto. Jo? Tak podle mě je to, je to pragmatismus, ale samozřejmě to vychází z nějakého jako ukotvení, že, že, ty, že ty slovenští, řekněme, fašisté, ať už jsou to Kotlebovci nebo teda tohle, ta, tohle z, uh, uskupení republika, tak samozřejmě uh, je, je pro ně charakteristický nějaký odpor k západu a příklon, příklon k Rusku, takže pro ně je to do, do značné míry přirozené a u toho Fica si myslím zase, že to je jenom jako čistě, čistě pragmatismus, a on ví, co dělá a nemyslím si, že by se jako cítil v tomhle jako užitečný idiot. On, kdykoliv to prostě může jako zaříznout a zase někam otočit a, a těm voličům. Já jsem viděl třeba takové jako obrázky takových těch takových jako průřez těmi lety, kdy ty babičky vycházejí ze sportovní haly a říkají, pán Mečiar chce pro nás len dobré, chce pro Slovensko len to dobré a pak o několik let později to bylo zase Fico, pak došlo tedy jako k vraždě Jana Kuciaka a jeho partnerky, což vlastně Fico skončila. a teďka už zase chodí z té tělocvičny úplně stejně, že Fico jedině chce, chce pro Slovensko len dobré. proč mají dezinformace a ruská propaganda na Slovensku větší úspěch než v Čechách? No, nebo protože, v Česku? Protože to v takhle využívají ty politici tam, tam a, a samozřejmě i to jako ona obecně jako ta autoritativní propaganda nebo propaganda autoritářského režimu, tak má větší potenciál v zemích, které jsou na tom hůře, řekněme, protože ta vzniká z nějaké jako nespokojenosti nebo se chytá na, na nějakou nespokojenost. Víme, že třeba velmi odolné je Finsko, které má s Ruskem svoji zkušenost a také vlastně tam vysoká životní úroveň, to se zase odráží v úrovni vzdělání a vůbec té odolnosti té společnosti. A když máte společnost, že kde je třeba vysoká nezaměstnanost, tím lidem se jako žije hůře, i když se jim žije mnohem lépe, než by se jim jako žilo v ruské guberni, No, tak je pak snadno přesvědčíte, nebo snadněji je přesvědčíte o tom, že teda všechno je špatně. Za, za ten váš život můžou tady politici v Bruselu a liberálové a chtějí vás zabít vakcínama, a ty lidi jsou prostě vystrašený. Jednoduše, jednoduše spokojen, spokojený hmm. a sebevědomý člověk, který jako stojí pevně na nohou, tak nemá jako ten nebo má nižší tendenci vyhledávat nějaký nesmysl na internetu. A má Česko blíž k Finsku nebo ke Slovensku? <laughs> bohužel ke Slovensku v tomhle tom. Bezpečnostní analytik Roman Máca je hostem Interview Plus. Ruským dezinformacím věří v Česku jen asi 10% lidí. Zjistil to v červnu pro spravodajský server i rozhlas Národní institut Syry. Přesto nemůže mít vypouštění dezinformací do veřejného prostoru ještě další efekt? Vedlejší efekt? Co myslíte? Třeba nedůvěru v nebo podkopání důvěry v instituce. Tak samozřejmě, ten, ten, jako ty principy té ruské propagandy jsou o tom, že vy, vlastně pod, narušit tu důvěru už ve vládu, což třeba samozřejmě vláda si za to jako značné míry může sama i bez, bez té ruské propagandy, ale vyvolat nedůvěru vládě, k vládě, institucím demokracii, obecně k institu... Vlastně, k médiím samozřejmě a k těmto záležitostem vystrašit tu společnost, uvrhnout je do, do nějakého chaosu, rozštěpitý a když ten stát je jako rozhádaný uvnitř sám se sebou, tak jako je mnohem a lehčí ovládnutelný. Jaký narrativ je nejúspěšnější? Tak co se týče z hlediska ruské propagandy v Česku, tak samozřejmě to, to už jsme tady zmiňovali, že to jsou tyhle ty záležitosti, že to je teda Ruská, nebo že to je americká válka proti Rusku, Rusko se jenom brání, nesmíme podporovat Ukrajinu, protože tím vlastně prodlužujeme ten konflikt a ukrajinci jsou stejně nacisti a, a Rusko je osvobozuje. A, a do, toho, do toho samozřejmě se tady promítají jako cílený, cílený záležitosti a dělají to i, i ta státem řízená ruská válečná propaganda opravdu toho vyvolání nenávistí vůči Ukrajincům. E, viděli jsme tyhle ty různé incidenty, samozřejmě pokud je u nás jako půl milionu cizinců, tak se asi dá předpokládat, že se třeba stane nějaký trestný čin. To není, že bych ho schvaloval, to ani náhodou, ale ta propaganda to potom využívá, že, že když něco udělá Ukrajinec, tak, tak zboří Facebook, ale když to samé udělá Čech, tak ti naši takzvaní vlastenci jako jsou ti a pak se tady objevuje spousta věcí, i řešila to policie. Když, si, když prostě nenávidíš Ukrajince, nic se nestalo, tak si, tak si vymyslíš, že někde mimo Ralsko, další města, že nějací Ukrajinci ubodali nějakého chlapce, no pak nastoupí policie a pak ten člověk přizná, že si to vymyslel. No takže, takže, jsou to je, to, je, to, vlastně tyto, když to, když to schrnu, tak je to ta ruská válečná propaganda v tom politicko-geopolitickém kontextu a, a, do tohoto vyvolávání nenávisti vůči Ukrajincům. Rusko k šíření propagandy už nepotřebuje ani žádné placené spolupracovníky. Třeba v Bulharsku k šíření dezinformací stačila Promyšlená síť internetových botů, tedy počítačových programů. Dá se s tím ještě bojovat? No, tak to je, to je hodně, hodně právě na těch technologických gigantech. Jo. Já třeba to vidím u sebe na profilu, mě tam pořád přistávají uh, strojové účty. Jo, který tam píšou, nebo mají tam, je tam takový jako strašně dlouhý text a vždycky to hodějí pod pět posledních příspěvků, co tam máme. To jsou prostě strojové účty falešný a je třeba je zajímavý se dívat do, do různých jako facebookových diskuzí na zpravodajských webech, kdy třeba bylo já nevím, zpráva o tom, že Rusové vybombardovali nějakou ukrajinskou nemocnici nebo něco takového, tak spoustu lidí třeba zráží, že tam je spousta jako těch vysmátých smajlíků. A spousta těchto těch vysmátých smajlíků, se tam hnedka naskákali, tak to byly zase strojové účty, které vznikly úplně ve stejnou dobu. Takže, ale, ale, tohle je věc jako spíš těch, spíš, těch, technologických gigantů a samozřejmě, samozřejmě ty různé vlády nebo mezinárodní instituce hodně jako se v tom vyjednávání s těmi Facebooky, Twittery a podobně, tak jako se hodně angažuje Evropská unie. A, a to je, to je taky právě na tom vyjednávání a víme, že i v Americe z toho bylo jako obrovské halo právě z hlediska jako Ovlivňování voleb v Americe skrze sociální sítě a že s tím ty sociální sítě nic nedělají. Takže tohle je, tohle je jako hodně právě role těch, těch technologických gigantů a oni na jednu stranu to řeší, na druhou stranu předtím strkají hlavu do písku. A dělá dost český stát pro boj s dezinformacemi? Ne. Co by měl dělat? Já no myslím, že by měl právě přitvrdit vůči, vůči opravdu těm lidem, kteří jako to šíří systematicky za kteří kteří vyloženě pracují pro ten režim, který, na, který nás označil jako, ne, jako našeho nepřítele a vyrožuje nám tu válku. Takže to, tomhle si myslím, jako, že pokulháváme A právě jsme se moh, možná mohli probudit uh, z nějaké té jako polistopadové letargie, že teda jako ta studená válka skončila teď už všechno bude dobrý. A... Takže v tomhle si myslím, že bychom, že bychom měli přidat. Ale ono je to, ono to je těžký z hlediska jako právního státu. Jo. Já jsem zmiňoval ten příklad, kdy jezdí zase tyhle ty naši takzvaní vlastenci někam jako do Ruska dělat ty nezávislí pozorovatele a krmějí prostě tu ruskou válečnou propagandu, dostávají za to třeba nějaký peníze. No jo, ale tak jako když budete točit pro ruskou státní televizi tady nějaký jako reportáže, kdy je jasný, že to je zaměřený proti České republice a podporuje to ten Putinův režim, tak je to nelegální. Tak před soudem je to, je to pak těžké. No. Takže to, to, v tomhle si myslím, že, že to je systémová chyba, ale je to tak komplexní záležitost, že to nejde vyřešit nějakou úpravu zákona, ale prostě i, i, většina lidí jako podle těch výzkumů říká, že ty dezinformace a propaganda jsou problém. Hostem interview plus byl bezpečnostní analytik Roman Máca. Děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání a přejme naší krásné zemi co nejméně ruských agentů, ať už se jedná o Rusy nebo české občany. A za pozornost děkuje také Šárka Feniková.